jam svého řádu. Pojal jazyk ve svou vládu, upřímně včas pravdil a včas mlčel. Král chtěl vírat svou hoď zvíjí, žádal zvědět její činy. Kázal Janu zvědět spověď, Jan však mlčel. Zdravím srdečně všechny poutníky, účastníky naší diecézní poutě, která tento rok nese název Vzhůru k vodám. Z tohoto kostela svatého Jana Nepomuckého na Lineckém předměstí v Českých Budějovicích. Jako administrátor této farnosti mám tu radost, že vám můžu představit také trošku tento kostel, který byl postaven v pseudorománském slohu. A 20. března 1914 byl zde vysvěcen základní kámen tohoto kostela biskupem Hůlkou. Tento kostel byl postaven ve velmi těžké době během první světové války a také ve velmi krátké době, protože potom již 12. září 1915 na den památky jména Panny Marie byl právě biskupem Hůlkou vysvěcen a zasvěcen svatému Janu Nepomuckému. Tato diecézní pouť tedy nese to motto Vzhůru k vodám a proto se mi také líbí a rád bych upozornil tady na náš nápis nad svatostánkem, který je z knihy proroka Izajáše a zní: s veselím, anebo doslova s jásotem, budete čerpat vodu z pramenů spásy. A zde také vidím trochu spojení se svatým Janem Nepomuckým, protože přicházíme sem do tohoto chrámu, abychom skutečně s radostí čerpali tu živou vodu k naší spáse, k naší posile, k naší duchovní obnově. A to všechno právě v tomto chrámu v tichosti. Tak často jako svatý Jan Nepomucký, který právě věděl, jak se tak traduje, kdy mluvit a kdy být zticha, kdy mlčet, kdy nechat promlouvat Boha. A proto rád upozorním také zde na tuto naší sošku svatého Jana Nepomuckého, který právě zde u nás je vyobrazen s tím prstem před ústy na znamení právě toho, abychom i my díky jeho pomoci věděli, kdy máme hovořit a kdy máme nechat promlouvat samotného Boha. Hluboká učenost, zbožnost a obratnost dobrého správce předurčena tě k úřadu generálního vikáře. Věrně a oddaně jsi pečoval o církev vykoupenou krví Kristovou a za její záchranu neváhal svou vlastní krev vydat jako oběť Bohu příjemnou. Aleluja. Jako zástupce pastýře a učitele odaněj si střežil svěřené stádce Kristovo. Podoben věrnému ovčáckému psu vedl si odhodlaný boj proti vlkům, již trhali jednotu tajemného těla Božího. Tak se bez ustání vystavoval mnohému nebezpečenství, ale Pán v tobě přivedl právo k vítězství, a proto voláme. Raduj se z řítelnice očí biskupový. Raduj se obratný správce hřiven svěřený.
Raduj se svědomitý pastýři stávce Kristova. Raduj se vytrvalý dělníků vinice pánovi. Raduj se pokojný služebníku Boží Trojice. Raduj se věrný učedníku dobrého pastýře. Raduj se rozvážný synu církve Kristovi. Raduj se bohabojný soudce podle zákona Božího. Raduj se oddaný služebníku oltáře pánova. Raduj se pravý učedníku Kristova evangelia. Raduj se statečný vyznavači jména Božího. Raduj se spolehlivý svědku pánova vítězství. Raduj se svatý mučedníku Jane, ochránce církve Kristovi. Bože, děkujeme ti za svatého Jana, který se stal vzorem kněžského života. A na jeho přímluvu prosíme, daruj nám svaté a moudré kněze. Děkujeme ti za biskupy, kněze a jáhny v naší diecézi. Děkujeme ti, že jsi nám je dal a za to, jací jsou. Prosíme, posiluj je a stále jim dávej svou milost, aby s pohledem upřeným na tebe dosáhli vítězství života věčného. Amen. Král chtě hýrat svou hodzvíjí, žádal zvědět její činí. Kázal Janu zvědět spověď, Jan však mlčel. Tož král myslil její chybí, vyzvědět na Janu slíbí. Ouzače sa staty dával, Jan však mlčel. I dal kněze v katalogu, a Jan trpěl skřípce můku, a byl pánem pokoděný, srdce mlčel.